Ahoj, v tomto videu bych vám rád představil přípravek od firmy Jato IT06313, který je praktickým pomocníkem při montáži spojky. Tento přípravek slouží k správnému osovému usazení lamely spojky vůči přítlačnému talíři a setrvačníku. Tím se minimalizuje riziko chybné montáže a následného poškození komponentů. Díky promyšlené konstrukci s expanzními objímkami je přípravek univerzálně použitelný i pro většinu osobních i dodávkových vozidel. Dvě objímky jsou určeny pro různý průměr ložisek klikového hřídele, zatímco třetí expanzní pouzdro umožňuje nastavení i pro hřídele bez opěrného ložiska. Výhodou přípravku je jeho jednoduché použití bez nutnosti dalšího nářadí. Montáž je rychlá, intuitivní a zvládne ji i méně zkušený mechanik.